Všem ahoj, já jsem Aziz, manažer rozvoje Bagel Lounge. Dneska s váma budeme hrát Pravda nebo úkol. Teď mám jídlo a si můžeme začít. Tak, v prvním lístku my máme otázku. Byl jsi někdy zamilovaný do servírky? Jo, byl jsem. A bylo to v 14 let. Šel jsem do kavárny v Polsku, ve Varšavě, a tam jsem se setkal servírku. Bylo jí asi 22 a byla moc hezká. Chodil jsem do této kavárny asi každý týden. Ve finálu nic se nestalo, takže... Znovu mám otázku. Kdyby jsi musel vybrat jedno jídlo, které bys jedl celý život, co by to bylo? Cezarčíky na cibulové kroužky. Nedělám srandu. Jedno jídlo, no těžká otázka, těžká. Si myslím, že to bude Benedikt. Benedikt snídaně. V různých variacích. Jdeme dál. A tady já mám... úkol. Vytvoř krátkou básničku o tvém jídle a recituj ji nahlas. Krátkou básničku o jídle, tečko. Mám na mysli jeden bagel. Bagel ten je na mé mysli. Něco křičí kotkoda. Cezar Chicken. Wow. Ano. Měl jsem velký hlad. Chtěl jsem objednat si hlad. Hlad v bagelu oni nemají, takže někde objednají. Sorry. No, takže jsi splnil úkol. Je to super. No, jdeme dál. A tady už máme úkol. Udělej malý taneček na cestě na záchod a zpět. Jo. No, jdeme co? No, jdeme dál, tady máme otázku. A teď mám prázdný lísteček. Tady máme otázku, jdeme na to. Už jsi někdy přinesl do restaurace vlastní jídlo nebo pití? Nikdy. Nikdy? Nikdy. Úkol. Dělej krátký komický rozhovor s talířem nebo sklenicí, jako by byli živí. Tak, sklenička. Moc jsme rádi vás tady mít a chtěl bych s vámi udělat rozhovor ohledně vaše zkušenosti v segmentu Horeca. Jak já vím, jste celý život pracujete v Horecu a especially v restauraci a tak. Takže chtěl bych vás zeptat top 3 vašich doporučení k majitelům restauraci. Jo, s tím souhlasím, jo. A mám tady poslední lísteček a doufám, že tady je otázka, která zní... Pověz mi jako nejtrapnější situaci v restauraci. No, teď mám na mysli jednu historii, že když jsem byl studentem, šel jsem s přítelkyní do restaurace, do italské restaurace a uviděli jsme tam, že když objednáváš s sebou jídlo, tak máš slevu 20% a proto jsme objednali pizzu s sebou. Sesedli jsme naproti této restaurace na lavice a snědli tu pizzu. Byla moc chutná, skvělá, ale na další rande jsme nešli. Jo. Hello darkness, my old friend.
Je to byl finál, já vám děkuji moc. Mně to byla zajímavá zkušenost zahrát si v tuto hru a ještě se uvidíme. Ahoj.